Jak to chodíš? Neblbni. Fakt hodila hubu? Našli jsme to! Let's. Takže ty měříš jako hranolky a pizza? Super! Paráda. Oh, cože? Proč padáš? No ne, no to vůbec. Čum na to. Co to je? Wow. Tak a co mi uvaříš? Uvařím ti houbičku. Houbičku? Přišli jsme do obřího dětského zábavního parku a Ariánka šla do kuchyňky, jako kdyby ji neměla doma, ty kráso. Je vidět, že Ariánka má nejradši vaření. A tady tolik atrakcí, kámo, tolik atrakcí, a ona tady vaří. Je, ukáž. Děkuju, to jsi mi uvařila. Mňám. Ty kráso, ty houby jsou úplně skvělý. Ty kráso, to je nějaká speciální trampolína. Skákej, skákej. Kámo, to je libový. Tam máš takový rybičky. Uh-huh. Co to je? Jdeme na tu velkou. To jsi moc dlouho nevydržela teda u tohohle. Přebíhá z jedné atrakce na další. A zase běží. Úplně až nahoru. Cože, ukáž. Doleva nebo doprava? Doprava, no tak jo. Aj pojdem. A mám spálený všechny chlupy na zadku. Všechny. Co fakt, ty štěkáš? Hej, válka balonková. A cože? Ty do toho boxuješ? Ty jsi rychlá holka. Co ty kolena? Hele, dej si 10, dej si 10. Dej si 10. 1, 2, 3. Ariánka má kvalitní kliky, že jo? Pojď, ukaž, jak děláš box. Boxuj, boxuj pořádně. Do toho pytle, ale. Ježiš, ty zlokopla. Pojď, pojď. Dobrý. Ty krásu, no vem kameru, Ariánko. Ty těžká. A natáčíš tátu. Jo. Natáčíš tátu? Ježišmarja. Mně to vůbec nejede. Ty jsi dole? Tak já už jsem dole. Už jsem venku. Tak jsme to zvládli, kámo. Postavíme si tady z těch bobíků překážku tady. A pak do ní nabouráme. Jo. To je ono, pojď. Skládáme pyramidu. A jedeme! Jedeme! Bum! Dobře ty! Tak, sedej. Wow! Wow! Vedle. Ariánka běží, střílí a je to... Ne, gól to není naštěstí, Ariánko, musíš dát góla. O, gól. Hej, to hezky cinká. Dobře ty. Tak, Stáňu, vyzývám tě na souboj. No, ne, nemám tě rád. No. Jo. Ne. Nestihl jsem se ani radovat ze svého gólu a ona mi dá hnedka další.
Co? Nestřílejte na mě. No, co to má být? Já jdu taky. Tak. Já a... Arianka se Stáňou se spikli proti mně. A mámaš. Jau. Tak to ne. Hej, ona se kouká. Zaměřuje. Vidím jí. Vidíš? Tak pál. Bum. Vedle. Dobře. Ty jsi mě trefila do vajíček. Vychady vajíčka. Vařený párky. Jaký vařený párky, prej? Co to bylo? A to nějak rozchodím. Arianku, kde pak seš? Tady na chore. Čau. Haló, kde pak jsi? Tady. Cože? Čau. Ahoj. Šikulka. Jašo. A teď dolů. Na nohy jsi skočila, jo? Ty blázne. Mě baví skákají. Tak pojď, lezem. Hezky. Uho, dobře. Vememe kruh, to je vončo. Jdeme. Drž se. To mě baví. Mě taky. Najděte Arianku. Najděte Ajku. Jdu na tebe. Kde je Arianka? Tady mám nožky. Tady je zbytek. Tam je zbytek zlobivej. Cože? Ono má strašně velkou sílu. My jsme úplně vyřízený, hoši. Mějte se hezky. Doufáme, že jste si tohle videjko užili. Pokud ano, dávejte lajky. Kam jdeš? Rozluč se. Kde jsem tě škrábl? Na výško. Ahoj, papa. Můj merch najdete na enjoythemovement.cz. Yes. A zveme vás na Tarycamp a taky na Tary workshopy. Dole pod videem, když rozkliknete více info, máte odkazy, tam se můžete přihlásit. A neváhejte, neotálejte, jinak vám ty místa někdo vyfoukne. Mějte se hezky a ahoj, pozdravujte mámu, uvidíme se u dalších chlupatých videí. A já tuhle potvoru dneska odsaď nedostanu ven. Kam zdrháš?